Loni jsme se zúčastnili konferencí Brno zaměřených na očekávaný vývoj leteckého průmyslu. V tomto směru se vracíme k firmě Magmatic. V rámci ní jsme si připravili rozhovor s obchodním ředitelem Pavlem Rakem mladším. Jde o firmu, k jejímuž založení došlo v roce 2008. V nabídce společnosti pak naleznete vertikální i horizontální obráběcí centra, rychlostní CNC stroje pro vrtání, závitování a frézování, obráběcí centra s paletovou výměnou, silové soustruhy s rovným ložem, produktivní soustruhy s šikmým ložem nebo vertikální soustruhy. Jaké jsou nové technologie v oboru obráběcích strojů? Obor obráběcích strojů je technologicky poměrně velmi konzervativní. V podstatě to, na čem obrábíme, je mechanicky známé dlouhé roky. Co je nové, nebo co můžeme přinést my v rámci naší technologie, je systém pokročilého řízení v rámci integrace CNC, PLC, těch systémů pod náš MES systém, MES software, který celé tady ty zařízení integruje. Jaká je budoucnost obráběcích strojů? Budoucnost obráběcích strojů vidím hlavně v přenosu zodpovědnosti z operátorů na systémy a na technologii. Protože samozřejmě nedostatek kvalifikované pracovní síly se netýká jenom oboru obrábění, je to všeobecný problém ve všech sférách lidské činnosti. V oblasti obrábění tomu jsme schopni čelit tak, že zavedeme kvalitní systém řízení výroby, ke kterému poskytneme kvalitní technologické zázemí přes kvalitní technologii a tím omezíme zodpovědnost a náročnost práce pro operátory strojů. S raketovým nástupem nových technologií dochází k problémům s kompatibilitou systémů. Nemáte s tím problém? My máme komplexní řešení, co se týče obráběcích strojů, automatizace a softwarového řízení, které dodává jedna firma, to firma MCM. Díky tomu, že to řešení vyrábí jeden výrobce a vlastně design jedné části toho zařízení odpovídá těm ostatním, tak my tento problém nemáme. Navíc díky tomu, že jádro MES systému Supervisor se ustálilo začátkem 90. let, tak jsme schopni nabídnout našim zákazníkům zpětnou kompatibilitu až do roku 92. Čím se liší z vašeho pohledu letecký průmysl od automotiv? Letecký průmysl je jednoznačně nejnáročnější průmysl, do kterého dodáváme. Je to dané především náročností technologie na bezpečnost a certifikaci procesu. Když se vám pokazí auto, tak maximálně zastaví a dál nepojedete. Když se vám pokazí letadlo, tak je to velký problém nejenom pro reputaci těch firem, ale většinou to stojí lidské životy. Takže z tohoto důvodu technologická náročnost leteckého průmyslu je výrazně větší, hlavně z důvodu bezpečnosti. S postupným vývojem začala firma Magmatic prodávat i vlastní značky příslušenství pro CNC obráběcí stroje. Ruku v ruce s tím nabízí i technické a technologické poradenství, včetně zajištění a dodávek náhradních dílů. Otakar Kvapil a Michal Kvapil, Tývka.cz.